Toi, tu fais mal, quand Oh. Tebe. Zbyrkané. Chce to zjít někdo montáně a hrajeme trošku konečně týmově, zatím jsme, vole, nic moc nepředvedli, vole. Já montánu nemám, takže jo. Já taky ne. Já ho mám, já ho vezmu. Já vezmu tu IQ. Já beru teda fuze. Fuzní elektrárnu, jo? Jo. Černobyl. Michal, možná půjdu za tebou. No. Možná záleží, kde bude bomba, že jo? Bude to je ta banka. Jde mi vykrást. Tady tu mapu jsem hrál tak strašně málo, že ani nevím jako kde co je, jak kamery a taky pičoviny. Jednu bombu mám. A mají pancíř, jo? A mají tu brazilskou kurvu. Jo. Celkem krásně, ale chybí bomba A, že jo? Mám tam bomby drona. Já vlastně taky. Koukají tři z okna. Ale pomalu. A to tam je oskenovaný. Že jeden chybí. Já zkusím jít. Možná bych mohl hledat ty kamery, co? Tady už je to zpevněný, takže tady asi budou, ne? No jako jo, já už jsem vevnitř, tady jo. Je jedna bomba. Já čekám jenom na vás. My jsme za tebou, no. Dělej díry. Tady ještě ne, tady jeden další. Dělej díry, střel tam, kde je označený. Počkej. Teď, čilej. Ten debil, jo, no tak se nejbej, už se nejbej, prosím tě, už se nejbej, kurva. Jo. Jsem tě zase málem trefil, vole, můžeš taky chodit. Tak já jsem chtěl... Ty vole, co jsi to... Počkej, ty se otáč! Co to děláš, minixy do píče? Ty jsi do mě střelil. No jistě, ale ty se začneš otáčet, ty vole. Nemůžeš se ani trošku otáčet, protože jsi tam strčil to posraný rameno, vole. Prdele. Se otočíš o milimetr, ale mě už to tam, chápeš to, že mě už to tam prostě jakoby vztáhneš, ty vole. Jdu dozad. Bo ne, dozad. Nepřijdu, no. Řeknu, ne, že jsi za mnou. On tam byl, se dívá přes tu dírku tam, ty vole. No, co jsem chtěl zabít, tam toho debila, jo. Že jsi našel kamaráde. Bacha, obíhá tě jedna. Op 4 eliminated all friendlies. Minus 10, dobře. Dva, teď jsem byl až v rohu, ty vole, dál to nešlo, co? Ty. Jo, mám vzít někoho jiného. Já nevím co je. Do kapkanu nebo roka. To vyber. Kaviera, vole. Secure the bomb. Sprcha. No, tohle je ještě lepší. No. Tak to není dobrý.
You must protect your bombs from being defused by Op 4. My two. I'm trying. You should have been. To někde ty štíty? To je dobrá otázka, Fakine. You can stop worrying about grenades now. Ježi, sorry. Chápe, to se spomí. Hej, Adame, máš C4? Já ji tam mám položenou pod tím oknem. Tak bych udělal možná tady díru. Okej, okay, dron je tady někde. Přes garáž každopádně nejdu. Dobrý, no kde? Tady možná, tady někde. Jako tou C4 nebo co? Jo, tou C4 udělej díru prostě, jenom jí tam hoď, uteč. Odejdi tam odsaď, ne? A ne, odpal to. Mhm. Ty dva mám tady u sebe, jo? Dostal jsem minus 10 bodů. Díky. Kvůli čemu? Kvůli týmovému zařízení. Ty zničil. Nevím. Tam bylo. Už je to jedno, že? Nice. Reloaded. C4 set. Nitro ignite. To tu někde Adama? A? Už tam není, tam byl s tím štítem tady. Teď, to bylo, to je to. Pak může být termitka. Vidíš ho někde? Ne, koukám se tady všude. Jsi na vrchu dupte. Já tady běhám. Aha. Jo, počkej, tady někde. Kde? Už je tady někde dole. Hale, něco bouchlo. Hale říkáš? Jo, jak je ta stupní hala? Je označený, ne? Jo, jo, jo. Klidu, nechtej sem dojít. Fakine, je u tebe, jo? Tady napravo. Tam je Michal. Fakine, napravo. Potěkuj si ke mně, tam je. No, tam šlape. Tohle, ne, je za... Trezoru je. V hlavním trezoru. Už na ní. Taky. Učte, tak to máme vyhrát. Nemáme, máme. Máme dvě bomby. 1, 2, 3. Já vezmu IQ. Že to budou mít dole, ty vole. Snad jo. Need to use your drone to locate a bomb. Nahoře nejsou. Dole jsou, v těch garážích. Jo. Teď se mi tam potkal, no. Maj... Blice. Blice. Dobrý, tak je hra IQ, myslím. Mají tam ještě to s těma štítama. Ne, IQ máme my. Ten... Těma elektrickýma drátama. Kapkan, Newt... Mají ještě z toho... Blitz. To má ty štíty.
I ty? Jo, co je dropna? Jo, ruka. No, přesně toho. Já jdu přes garáž. Já jdu přes vrch. Já tam lipu vidím. V garážích. Vyčili jste tu kameru tady? A ty je označené, jo? Já si tady asi zalezu. Breach charge is activated. Where is this schodiště? Jo, on je v těch garážích někde. Aj kap kamna. Jeden minus. Oba jsou dole. Dole, dva jsou dole. Kde je Ačko? Pičo, hej. V garážích je, v garážích. Ruk je v garážích. Ty vole, to není možné. Kde? Prost, dobrý, dostal. Kryjte garáž, jo. Ještě jeden tady někde. Jo, dobrý, no. Kde je ten buzerant? Byl kapkan, ale mrtvej. Jo. Ale byl naposledy v garážích. Jo. To se jak máme, ne? Já doufám, jo. Jo, máme. To už by nestihl ani defuse, no. Bomba znaškodně. Tak kde byl? To je náš, nebo? To je náš. Jo, mám dva killy. Arcist 5. No, protože jsem dva zabil předtím v tom, v těch garážích, tam na mě šli. A teď jsem zabil tři. Půjdem si pěkně zakouřit. Nemám si Diegra? Vem si kouk, chceš? Ano, nezapomněl. Ano, nezapomněl, že mám dát vesty. Vždycky to bude zapomenu. Třeba, vážně? To už si, okay. To už si... Jestli máte mutá, hned sem dejte ty všechny. Rušičky. Všude, na všechny přístupy. To minul na ty. Tak bohužel nejde zabarikádovat, ani pasti nemáme, nic. Bože, nepůjdou vrchem, ty vole. Je někde přístupová cesta na to Ačko? Dobrý, už není. Musí ten. Všichni od té zdi pryč. Okay. Já se jdu koukat. Oni půjdou přes garáž, já si to myslím. Zadní ulička, zničená kamera. Zadní ulička. Mají IQ. Tak garáž je v klidu. Už jdou na střechu, se tam někdo laňoval. Arci nejde proskočit tím výtahem? Nejde, jde proto tady taky jsem. Hej! Je tam díra u dratu. Je tady u mě někde. Někdo dostal machcánek. No. Nevím jako odkud to přišlo ta rána, ale vole... On si tam lehnul, že? Pius do píče. Hip. Tak označíte aspoň stranu, jo? Ne, počkej, to bylo omylem.
Nechápu, ale jak vole mi tady mohla udělat takovou díru, vole, někdo? To mohlo třeba tím kladivem. A tak to by mě neumrtvil, že jo, vole? Máme tam trošku zaplynovat. Zatím nevíme, kde jsou, že? No. Jo, v garáži. V garáži? Mhm, tak jsem tady prostřelil ten čura. Hej, no jasně, Adame, vole, ty zaplynuješ mě, vole, místo nich. Dron. Má hity, nějaký. V těch garážích. Kde je přesně, nevím. Trpla. To tam dva, jeden je úplně vzadu v rohu. Dobrý, a jeden ten ve blíž je mrtvý. Úplně za tím autem je. Jo, okej. Okay. Mrtvej? Málo, málo, strašně málo. To mi jde na HP, vole, díky Adamovi. Co? Já mám díky tobě, vole, 7 HP, 11, vole. Tam lezil. Proč to tam plynoval, ty vole? Tak ze srandy, víš jak. No jasný, když tam nikdo nebyl, vole. Ticho. Už jdou tady. Op4 located the bomb, protect it. What no mean? Čurák, vole. To jsi se nestal, pičo, že tě neuslyším. Pecka. Myslel, že ho nezabiješ, Michal. Nice. Zase druhej v tabulce, jde.